úplně v klidu. Fakt jsme říkali, že budeme improvizovat podle vlhkosti, počasí a všeho. Můžu startovat? Takže můžeme připravit. Takže řeknu 3, 2, 1, stále, že můžu start, tak prčíme, jo? Takže 3, 2, 1, start. Budete mít pocit, že už je konec, že už vám nic v ruce nezbývá, tak řekněte stop, jo? A já zmáčknu stop. Stop. 2 minuty, 30 vteřin, 53 sekund.